stop us now that we on when we're not gonna come up for air. We're gonna be there, man. Let it begin. We're flipping the tables and now we're rising up. It was always within. Let it begin. Šoudej. Je to šoudej. Barva vypadá skvěle. Jsi krásná. Já taky. Strašně moc. To je skvělý. Je jakože realita závodní. Ne, v pohodě, ale takhle můžeš mezi lidi. Jo, v klidu. Já to nechám takhle. Takový basic denní make-up. Daily look. Jo. Stay natural. No, když takhle stanu a nic, je stejný jako když... Tak jo, tohle byl trošku fopr. Jsme už na hale, odpočívám a nohy hore a jde to docela rychle, což je fajn. Jdete poslední kategorie, takže tady aspoň nebudeme snad tak do večera a snad bychom mohli jít domů už dneska, ne zítra ráno. To bylo pěkný. V mojí kategorii není úplně tolik holek, v dalších je jich víc, tak to je aspoň fajn. Je tady hodně men's fyzik, classic fyzik a uvidíme, jak všechno bude. Tohle si to dělá. Tady těžká improvizace, ale vždycky 0,7 reklama. Yeah, you gotta do what you gotta do. Got an ache inside of me. It's a deep hole where I bleed. Oh, can I seal it? You're like an ocean without land. Not a single grain of sand. I'm drifting on it. So cold yet warm when you hold me. Tak jo, to bylo nějaký rychlejší, než jsme čekali. A vlastně šel se rovnou iWalk a potom až to porovnávání. Mně v iWalku zůstaly vlasy na levém rameni a já jsem za to tak naštvaná. Úplně a plus ještě další věci tam vidím v posingu, který určitě pak chci zlepšit na finále. Finál by měl dělat 30 minut a asi pravděpodobně od těch kategorií zase od začátku, tak, ale jinak zase jsme drželi střed pódia a asi dobrý, protože rozhodčí ukazovali a povídali jak blázni a byla tady je tady i ta rozhodčí z minulého týdne z EOS, co mi dávala feedback a plus je tady Becky z Ameriky, kterou já sleduju už prostě od 2018 a je mi strašně úctí, že mě takový vůbec může judgeovat, takže už jenom, že tady ty dvě prostě povídali a ukazovali je pro mě skvělý. I've been trying hard to keep my cool, but when you're near, there's nothing that I can do. When you're walking in, I know it's true. You
doesn't even matter how hard I try. Cause when I hear your voice, my walls come down. Boy, you are the only thing I want. Sorry. Tak co? The second place goes to Rebecca Redman. And the winner's name is Anna Faltova. Yeah! Hezký! Anička! Aničko, pojď! Krásná! Ladies, turn to the back, please. Krásný, Ani! Paráda! All right, thank you, ladies. Turn to our last page. I think you need a little bit more development up top, so a little bit more fullness to your delts. Your glutes are great, your waist is great, everything's really nice, but just a little bit more up here just to balance it, so that you look a little thin up here, so a little bit more to that. I think you can have a little bit more maturity to this, so keep training as you're doing, like the shape and everything, more maturity will help you, and then a little bit tighter. It's such a gorgeous look. Yeah. Like beautiful look, great potential. Just keep working, bring everything up. Keep the stage look though. This suit is perfect for you. It's perfect. It's very good on stage. We can take this one. Yes. Get a little bit tighter here, and then I think once you say, like fix that pose. And then be as full as possible. Yes, so and pump your shoulders. Yeah. Na té podlaze, na tom chodníku. Liofilizovaný ježík. Jo, liofilizovaný ježík. Absolutně. Fakt takhle. Mrazem sušený. Tak ty vypadal, tyhle, to byl úplně chudák. Jo, ještě do něj kopne Zendulková, ty vole. Podíl 50% bodlin, 50% chlupů. Zbavený 100% vody. Ježiš, to bylo hrozný, chudák. Tak, ahoj YouTube. Zas a znova. My jsme vlastně přijeli z Rakouska, když jsme přijeli, tak jsme přijeli v nějakých 11:30 ve 12 večer, což zní takhle jako hrozně, ale bylo to super, protože aspoň jsme, si vás možná dám dolů, aspoň jsme mohli být v klidu doma ještě vlastně do půlnoci a bylo to celý takový víc fajn, než tam zůstávat do pondělka, vlastně muset ještě pak ráno jet a takhle podobně. Takže tohle pro nás bylo mnohem lepší. Byli jsme rádi za to, že to takhle vyšlo, cesta utekla prostě úplně takhle. Nicméně pak už jsem se dostala k nějakému, abych vám něco k tomu řekla, nebo jaký jsou plány dál a tak, jaký byl feedback a tak podobně. Takže vlastně ten celý výsledek byl úplně stejný jako na Evels. A to bylo, že první místo ve své kategorii, tím pádem se dostanete do toho boje o profikartu, protože všichni vítězové z těch kategorií pak bojují o tu profikartu.
A opět jsem byla za vítězkou. Byli jsme se prohazovaný ve středu pódia. Když jste ve středu pódia, tak to znamená, že vás chtějí na prvním místě, nebo že pravděpodobně budete na prvním místě. A já a i ta vítězka té profikarty jsme jediný byli takhle prohazovaný. A v momentě, kdy mě z toho středu umístili ven, tak, nebo respektive umístili dovnitř, tak prostě úplně jako excitement, jak blázen, a pak mě vlastně vzali a prohodili zase s ní a jí tam už nechali a pak nás odvali ven, takže mi bylo jasný, že to asi dopadne stejně jako Evels. Nebudu lhát, byla jsem trošku smutná do doby, protože když někdo stojí vedle vás, tak to nevidíte, ale do doby, než jsem viděla, jak ta vítězka vypadá a ta byla naprosto úžasná. To je tak krásná bikina, to je úplně čest, že jsem vedle někoho takového mohla stát. Já jsem si ji vůbec nevšimla v backstage. Vůbec, prostě úplně taková nenápadná, když nemá napouzovaný zadek, tak to ani nevypadá, že tam takový má a jako úplně prostě pak napouzuje a viděli jste někoho, kdo jako vypadá tak jako nějak normálně a pak to napouzuje a vy úplně wow, kde se to vzalo? Jo, tak nějak to bylo. Z toho já jsem měla hroznou radost vlastně, že ona byla takhle prostě moc dobrá a já jsem měla tu čest se s ní porovnat a vlastně bejt hned za ní. Že vlastně na té soutěži jsem byla druhá za vlastně absolutní vítězkou a vítězkou pro karty, což je naprosto úžasný. A něco mi připomněla Tereska, protože když viděla, že jsem z toho tak trošku smutná, tak ona mi připomněla, hele, jako uvědom si, že to je tvůj druhý NPC závod a že jako já si myslím, že tady to ani jako netušila, že se bude dít, tak přece uvědom si, že ty jsi tady teďka už dvakrát fakt byla takhle blízko profikartě a vzpomeň si, jak jsi nechtěla ani jít na Pro Qualifier, protože se na tu soutěž, která vás může kvalifikovat na tu profikartu, protože jsi zbála, že na to nemáš, což je holej fakt. Já jsem prostě nechtěla jít na ty prokvalifikační závody, protože jsem se hrozně bála, že prostě to bude trapas nebo něco a podle feedbacku rozhodčích to špatný není. Podle feedbacku rozhodčích mám určitě pokračovat dál. Opět máme nějaké úpravy v zadních pózách, takže to jsou takové věci, které řeším strojem a upravuju posing teďka momentálně podle sebe. Takže, nebo podle sebe, já si upravuju posing a na základě toho, co mi řeknou ty rozhodčí a další, zase opět. Jako ta rozhodčí, co tam byla, já myslím, že to spousta z vás neví, ale ta rozhodčí, co tam byla jako hlavní rozhodčí, tak je jedna z nejlepších amerických rozhodčí, která rozhodcuje ženské kategorie. Já tu ženskou sleduju od nějakého 2018 a ona teďka mě hodnotila a dala mi přímo face-to-face feedback a moc mě chválila. Takže tohle už je naprosto dream come true. A ten feedback byl hrozně hezký, trošku podobný tomu na Evels, akorát s tím, že máme víc vyplnit. To znamená, že vlastně my jsme to stáhli podstatně od Evels, hlavně v té zadní poze, chtějí ostřejší prostě ten zadek, což se nám tak nějak povedlo, akorát jsme udělali trošku jiný postup, že jsme vlastně v závěru, tak den před závodem jsme snížili o něco příjem a možná to byla jedna z věcí, která to ovlivnila a další z věcí, která to podle mě trošku ovlivnila, že ty závody, vlastně že na tu stage jsme se dostali daleko dřív, než jsem čekala. Tudíž já vždycky dělám, že si snídani dávám až u toho, když děláme vlasy, takže se můžu v klidu najíst. A je to škoda, protože měla jsem se nasnídat hned, jak jsem vstala, abych do sebe dostala ještě nějaký jídlo navíc, protože já jsem, každý je v tom úplně jiný a každý závodník je v tom úplně jiný, ale já jsem člověk, který tím jídlem prostě to jídlo s ním projede daleko rychleji. Takže udělala jsem já současně tady v tom chybu, ale už teďka, už mi přišlo i to závodní video, v té vysoké kvalitě, takže tam můžeme všechno hezky vidět a tam na tom videu taky vidět, že prostě ten zadek nebyl tak to, co jsem cítila, ale nebylo to vidět, když jsem posílala trojové video, jo, což je prostě, se může stát, když jste s někým takhle online. Ale to není žádná jako trojová chyba nebo něco jako, že bych najednou měnila trenér, jako to má absolutně vůbec. Zbožňuju ho pořád, prostě jedeme samozřejmě dál a
cítím se skvěle, cítím se dobře, kardio je téměř nulový, příjem je nahoře, zítra máme check-iny, na který jsem hodně zvědavá, děláme docela dost úprav, budu trošku měnit závodní barvu a tak podobně. Takže tady to, nechci to moc zdržovat, nechci to moc natahovat, to byl asi takovej hlavní point toho, co jsem vám chtěla říct, jak to dopadlo. Jsem strašně šťastná, že vůbec mám tady tu možnost, že vůbec, jako já jsem fakt porovnávaná s někým, kdo vyhrává pro kartu a jsem zvažovaná vedle něj, to je prostě, jako, já jsem to nikdy nahlas neřekla, pro karta byl můj cíl. Ale já jsem to říkala tak jako, že by to bylo hezký třeba do 30. Teď mi 26. A prostě já jsem tady první sezon, druhý závod a je to fakt úžasný. A nesmím na tady to zapomínat. Takže toliko k tomu, ty závody odsejpaly moc rychle, rychle, takže hezky. A organizace celá byla velice fajn. Jediný, co mi tam trošku mrzelo, oproti Evels, který byl domácí publikum, tak dá, Aničko samozřejmě. Ta atmosféra, ty diváci a tak, i když tam měli třeba domácí závodníky, tak to publikum bylo takový jako mrtvý. A to je něco, co myslím, že bylo pak hrozně vidět u mě i na té prezentaci, že prostě Evels tak já jsem si to prostě užila, tam jsem nakráčela a fakt, když se podíváte na tady ty 2 videa, tak je to tam velmi vidět. A když jsem byla teďka v tom Rakousku, tak to bylo takový, jo, tak jsem tady. Ani tam neměla tak ostrý světla, který by vás tak úplně oslepily, jako třeba na Evels, takže na Evels, když mě to oslepilo, tak jsem vůbec nebyla nervózní, ale tady jsem viděla prostě úplně všechno a začala jsem z toho být i trošku, ne jako nervózní, ale bylo to takový jiný, takový zvláštní a i když vyhlásili tu vítězku té pro karty, tak prostě tam ani nebyl skoro moc jako potlesk. To bylo takový jako, jo, a já bych asi takhle nechtěla dostat. Jako já vím, že za to nemá takhle říkat, ale jako ta atmosféra na tohle to byla taková zvláštní. Tak mě to bylo trošku líto za tu tisku a s tím se prostě nedá nic dělat. Ale já prostě vím, že můj čas přijde. A přijde v ten správný moment a přijde na tom správném místě a přijde na tom správném závodě a přijde, až má přijít a přijde, až na to budu připravená. Takže toliko k tomu. Kdy to bude, nevím, vím, že to jednou bude a už se na to strašně těším. Takže teďka hurá dalších závodů, které budou v Polsku a vlastně jsou příští neděli, dneska je středa. Takže ne, tuhle neděli tady nemám takový, ne volno určitě ne, ale volno z hlediska toho, že nedělám check-iny pro trenéra 2krát denně, nemusím balit, nemusím nikam jezdit a tak podobně, takže z tohohle je to příjemný. Takže toliko k tomu a hurá na další, protože ježišmarja, já se tak těším.